Ahoj, ahoj, já vás vítám u dalšího videa na kanále PetSvět, které netradičně bude mít více informativní charakter než ten zábavní. Aby ale nebylo úplně nudné, na pozadí můžete sledovat kompilaci klipu s krmením mnou chovaných skýpkanů, které jsem ještě ve videu nepoužil. Před nějakou dobou jsem slíbil, že natočím video na téma nejlepší skýpkan pro začátečníky, respektive se pokusím dát dohromady můj pohled na tuto otázku, který se poměrně výrazně liší od většinou prezentovaného názoru. Pokud se na skýpkana vhodného pro začátečníky zeptáte třeba v nějaké tematické skupině na Facebooku, většinou dostanete odpověď ve formě pořiď si skýpkana z amerického kontinentu. Proč? Je pomalejší, v obraně méně agresivní a jeho je teď pro člověka toxicky nevýznamný. Tohle všechno je samozřejmě pravda, ale zároveň to podle mě nejsou měřítka, která by měla být aplikována jako hlavní. Rozhodně ne pro každého začínajícího chovatele. Jako příklad uvedu třeba sebe. Já jsem odjakživa měl z pavouků strach, ne na úrovni fobie, ale pokud se nějaký bytěn obyčejný domácí pavouk rozeběhl, klidil jsem se z cesty. Pro mě tedy poučka, kterou jsem zmínil, aplikovatelná byla, a to, že jsem si jako prvního pořídil klidného neagresivního skýpkana, bylo každopádně dobré rozhodnutí, protože hrozilo riziko toho, že kdybych si pořídil něco živějšího, spolehlivě by mě to od hobby odradilo. Ne každý, ale panikář jako já, někoho prostě rychlý pohyb pavouka nerozhodí, nemá strach, bude jednat klidně i v případě, že pavouk s ním při běžných úkonech, jako je třeba stěhování, krmení a podobně, nebude spolupracovat. A v takovém případě se nemusí dotyčný chovatel limitovat výše zmíněným. Důležité je si uvědomit, že chov amerického skýpkana není přípravou na chov asijského nebo afrického pavouka. Pomalý a laxní pohyb vás nepřipraví na bleskové změny směru a rychlost připomínající spíše teleportování. Klidná nátura, kdy vrcholným projevem podrážděnosti je vykopnutí salvy urtikačních chloupků, se nedá srovnat s chováním pavouka, který při sebemenším vyrušení bude reagovat stavěním se do výhružných poz a nebude váhat překonat značnou vzdálenost teráriu, aby vás kousnul a poslal na pár hodin až dní do země, kde nechce nikdo žít. Toto řečeno, i s agresivnějšími pavouky lze bez problémů manipulovat v klidu a bezpečně při dodržení postupů, které jsou na internetu hojně zdokumentovány, a důležitější jsou v tomto případě schopnosti a charakter začínajícího chovatele než jeho zkušenosti. Toto dělení bych tedy bral jako možnost se rozhodnout a ne jako jednostrannou poučku, kterou se člověk musí řídit. Když máme tohle z cesty, můžeme se společně podívat na další kritéria, která považuji za důležitá, pokud se rozhodnete k výběru prvního pavouka přistupovat podle mého názoru trochu komplexněji a vhodnější cestou. Vzhled. Vzhled daného druhu skýpkana je podle mého jednou z nejstěžejnějších věcí, která by při výběru měla hrát roli. Chov skýpkanů jako hobby je především založený na bázi pozorování. Je proto dle mého extrémně důležité, aby se vám první skýpkan líbil. Pokud tomu tak bude, je mnohem pravděpodobnější, že hobby věnujete více času a bude vás více uspokojovat. Tip skýpkana dle toho, jak žije. Skýpkany obecně můžeme v tomto ohledu dělit na terestriální, arboreální a fosoreální. Terestriální skýpkani prostě žijí na zemi a mohou využívat vámi předpřipravených úkrytů. Důležitým faktorem je v tomto případě dostatečný plošní rozměr terária. Arboreální pavouci jsou pavouci stromoví a potřebují tedy spíše vyšší terária a optimálně zařízená tak, aby jejich výbava připomínala korunu stromu. Tím připomínala, myslím, velmi zlehka. Stačí vertikálně umístěná korková kůra. Fosoriální skýpkani jsou pavouci, kteří žijí především v zemi a potřebují tedy nutně dostatečně hluboký substrát, aby si do něj mohli vyhloubit noru. V tomto ohledu je nutné zmínit, že některé druhy pavouků uvidíte více než jiné. Fosoriální pavouci jsou známí i tím, že jediné, co můžete většinu času pozorovat, je díra v hlíně. Je proto vhodné, zvláště pokud máte pouze jednoho nebo menší počet skýpkanů, zvážit, zdali vás jejich chov nebude nudit a je toto pravé ořechové pro vás. Největší šanci na pozorování skýpkana máte u terestriálních druhů. V rámci tohoto bodu zmíníme to, že někteří pavouci pletou komplexní nádherné sítě a jiní se pohybují po terárku jen tak a pavučinu u nich nezakopnete. Rozhodněte se tedy, zdali je pro vás příjemnější pohled na čisté terárium, tak jak jste ho vytvořili, nebo dáváte přednost spletenci pavučinových tunelů. Stáří skýpkana. Je dobré si říci, jestli chcete jako svého prvního pavouka pořídit půl centimetrového drobka a sledovat, jak ve vaší péči roste a vyvíjí se, nebo si pořídit dospělce. Pokud pořídíte mládě, informujte se především, jak dlouho poroste, protože u některých druhů můžete mít dospělce během 2 let a u jiných za 2 roky dosáhnete velmi malého přírůstku ve velikosti. Dospělí pavouci se většinou skrývají méně než mláďata a ve většině případů mívají mnohem výraznější zbarvení a proto bych je jako prvního skýpkana doporučoval. To je ale čistě moje preference. Potřebná vlhkost a teplota.
Poslední věcí, kterou bych rád zmínil, je potřebná vlhkost v teráriu pro konkrétní druh. Některé druhy skýpkanů budou preferovat kompletně suché prostředí a vystačí si s miskou vody a jiné potřebují pro pohodlné žití pravidelné kropení a vyšší vzdušnou vlhkost. Zmiňuji to především proto, že u vlhkomilných skýpkanů musíte věnovat další péči kropení terária a obecně jsou taková terária náročnější na údržbu. Vhodné je pravidelně odstraňovat jakýkoliv zbytek potravy a i přes veškerou péči počítejte s tím, že se možná budete muset potýkat s problémy jako je plíseň nebo roztoči. Co se teploty týče, většina skýpkanů je schopná bez problémů fungovat v rozmezí pokojových teplot, nicméně i tento faktor je vhodné vzít do úvahy. A tímhle jsem vlastně vyčerpal vše, co považuji za vhodné promyslet, než si vyberete nějaký pro vás vhodný druh skýpkana. Tohle video berte pouze jako inspiraci a nebojte se při výběru skýpkana použít mozek a vzít v úvahu i další hlediska, která třeba napadnou vás a nenapadnou mě. Každopádně doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak zanechte like a pokud chcete vidět další videa o skýpkanech, ať už informativního charakteru, nebo třeba zábavný videa, která dělám běžněji, dejte si odběr a zvoneček, ať vám neutečou, protože jinak vám je YouTube nezobrazí. Do příště, čau čau.